Lucha's Art Production. Oni mluví o penězích, ale nic nevydělali. Mluví o penězích. Mluví o penězích. Oni mluví o penězích, ale nic nevydělali. Nejste číst, že jste se v 5 složili na G. To, že jste se sfetovali, neznamená, že jste gangstři. Tak řekni mi, píčo, proč si jeden z nich trap shit zmrde, co si tu ještě neviděl. Nejsi OG zmrde, ty mi můžeš lízat prdel. Za sebou mám píčo gardu, more, tady nejsi problém. My byli píčo tam dole, samej risk, žádný spánek. Mám kontakt na lidi, kteří vozí kokain z Francie. A znám lidi, co vaří přímo v centru města extaze. A mám kontakt na nejlepší skéro v Funičově. A mám to za nákupku, takže nemusím se stresovat. Top shit elita, vím jak uvařit ten crack. Top shit elita, ty vůbec nečum na mě. Top shit kontakt po celém světě. A to, že nejsi dealer, pozná každý dealer. Stačí se poptat zdroje. Stačí se poptat zdroje. Stačí se poptat zdroje. Stačí se poptat zdroje. Stačí se Oni poptat. mluví o penězích, ale nic nevydělali. Nejste číst, že jste se v 5 složili na G. To, že jste se sfetovali, neznamená, že jste gangstři. Tak řekni mi, píčo, proč si jeden z nich? Top shit elita, vím jak uvařit ten crack. Top shit elita, ty vůbec nečum na mě. Top shit kontakt po celém světě. A to, že nejsi dealer,